Zdravím všechny Halo fanoušky, po dlouhé době jsem tady s dalším review na postavičku z Halo, přímo z Halo Wars. Je to Ripa Moramí Arbiter, kterého jsem zakoupil v Německu. Pokud jste sledovali moje video z návštěvy z Německa, tak to víte, že se tam udělal velký nákup. A tady pan Arbiter byl na seznamu postaviček, které jsem si kam koupil. Padla tady už otázka, proč mám Arbitra, když už jednoho mám. Odpovídal jsem tam na ní, že vlastně to, co mám, je jiný Arbitr. Tenhle se jmenuje Ripa Moramí. Tamten se jmenuje, teď si můžu vzpomenout, jak... Myslím, že Vadamí nějak něco, nevím, jsou to strašný jména, asi je přímo nepamatuju. Každopádně tenhle ten Arbitr byl v Halo Wars. A ten, který ho mám, ten starý, tak to je vlastně jeho nástupce, s kterým jste se mohli sehnat v Halo 2 a 3. A který se nakonec přidal vlastně spolu s ostatníma elitářema k Master Chiefovi a lidem a pomohl svehnout Covenanty. Tenhle se jim sloužil až do konce. A pokud si myslíte, že postavičky jsou stejné, tak se velice pletete. Protože teď ji rozbalím a uděláme i porovnání a zjistíte, že tenhle ten chlápek je daleko mohutnější. Má velice změněnou zbroj a má speciální meče vyrobené přímo pro něj. Takže se už podíváme na něj dovnitř. Tak, máme tady rozbaleného Ripu Moramího a musím říct, že jak moc vypadá tahle postavička úžasně, tak má absolutně nulovou stabilitu. Hrál jsem si tady s ním asi 2 minuty a nepřišel jsem na to, jak ho postavit, aby prostě stál chvíli na místě, takže jsem ho musel zapřít jeho mečema. Každopádně na obale píšu 26 pohyblivých částí. Nepočítal jsem je. Pohyblivý v celkem je. A jako u většiny McFarlane figurek a Hot Toys, tak byl trošku zatuhlej, takže jsem mu s některýma částěma musel pomoct. Nebyli teda moc zatuhlí. Takže jsem je většinou rozhejbal. Každopádně některé části jsou opět pro mě fiaskem, protože nemám odvahu s nima tak moc hejbat, abych je neurval. Především je to krk, který má tam jakoby kloub, akorát že je téměř nepohyblivý. Jediné, co zvládnu, je tohle. Takže Moramí má hlavu jakoby takhle na straně. Není to tak nejhorší, protože mě se celkem ta pozice i líbí, jak kouká do strany, ve které se prodával. Dále má pohyblivou samotnou hlavu na krku. Ta je pohyblivá velice dobře. Má otevřenou tlamu do kořán. Opravdu velice detailní propracovaná postavička. Jak vidíte, tak zbroj má stříbrnou se zlatými rytinami. Vypadá opravdu suprově. Jeho speciální zbraně. Když na ně tak koukám, tak velice pochybuji, že jdou vyndat. Možná jo, kdybyste mu pořádně roztáhli prsty, ale nechtěl bych je zlomit. On má na ně takové speciální držadla, které chrání zároveň i jeho ruku. A čeple jsou do fialové barvy, ne do modré, jak je zvykem. Dále se můžeme podívat na prsní pancíř. A nohy, jak vidíte, má taky obrněné a na rozdíl od nynějšího Arbitra má
daleko špičatější pařáty. Ještě bych chtěl udělat jednou detail na hlavu, ale tady to asi nebude vidět. On má až takový miniaturní detail, že vlastně má červený oko a v tom má úplně pidi červenou tečku. Nevím, jak se jim povedlo udělat takovýhle detaily. Že mu přímo takhle vybarvili ty oči. Když se podíváte zezadu, tak tady ty zbroje tolik nemá. Tady je prakticky celý odkrytý, odhalený, jenom tady má zbroj. Připomíná mi to teda zbroj z Kurudhai, z Pána prstenů, kdy vlastně designéři mysleli na to, že prostě z Kurudhai se vrhají předem do boje a nikdy z něj neutíkají, takže nepotřebujou zbroj na záda. Takže tenhle, jestli se tenhle ten frajer řídí stejným rčením, tak je to opravdu běc a myslím, že pro Covenanty všechny zlikviduje. Každopádně myslím, že arbitři od toho byli prostě, aby plnili rozkazy nebo zemřeli při jejich plnění. Takže by to tomu i odpovídalo. Čas na porovnání. Tady máme jeho nástupce, arbitra, který, jak vidíte, má zbroj celou zlatou. A v porovnání s ním je to šílená malá vižle. Jeho, takže je vlastně tenhle ten arbiter Ripa Murami, jeho předchůdce, je proti němu prostě daleko namakanější a myslím, že kdyby měl, co se většinou dělávalo, ale co, shodou okolností, pokud se hráli Hero Wars, tak víte, jak tomu došlo. Nedochovala se jeho zbroj, takže on ji nezdědil, po něm musel mít novou. Jinak se to ve všemu dělá, takže vlastně z arbitra jeho zbroj přijde na dalšího. Myslím, že on by ji neoblíknul. Určitě ne. A my, celkově takhle vám to řeknu. Jako charakter se mi líbí tenhle ten. Ale designově se mi líbí provedený víc tenhle ten. To mám rád po designové stránce a tohle mám rád po stránce charakteru, co dokázal a jaký má postavení ve vesmíru Halo. Tady můžeme se podívat na ty nohy, na rozdíl nohou. Se říká, že tahle má špičatější. Dokonce i kombinéza, jestli se tomu dá říkat, na které jsou přiděleny ty pláty, je jiná. Pokud to vůbec kombinéza je, pokud to není přímo jich kůže. A tady máme čepel, porovnání s čepelí. Krom jiné barvy, vylepšení držadel má i tady pan Murami ty čepele daleko mohutnější a větší. Každopádně, než se tady s touhle postavičkou rozloučíme, zaměříme se ještě na tu pohyblivost, kterou jsem nedořešil, z které jsem odbočil k jiným věcem, za což se omlouvám. Pohyblivost tady v ramenech nějaká je. Můžete s nima hýbat nahoru a dolů. A trošku takhle. Další kloup je tady. Ten je jaksi trošku, není zatuhlý, ale blbě se s ním otáčí. Potom klasický kloup tady, ten je v pohodě. A tady máme další kloup samozřejmě, ten je taky v poho. To samé je u druhé ruky, takhle, takhle, takhle. Teď ten kloup je lepší. Tadyhle. V pase se ohýbá celkem dobře. Oj, oj, oj. A v nohou tady má
Tady ten klub měl celkem za tuhle teď se rozejbal. Tady má velice, pokud je rozejbete, velice pěkný klouby, které jsou zamaskovaní, že nejsou ani vidět. Což se mi hodně líbí. Dá se s ním hýbat nahoru a dolů. A je to takový ball joint, takže s ním můžete točit i o stranu. Samé na druhé noze. Ale musíte si dávat bacha, kam s ním otočíte, protože nahoru a dolů jde dolů na tom balljointu hejbat s těma nohama jenom na jednom místě, kde vidí takový svár, jo. Takže když ten balljoint otočíte moc takhle, tak tu nohu nahoru nedáte. Ale to konec konců je u té zbroje trošku. I když není, protože tady je pak druhý kloub, který hejbe s tou zbrojí. Protože si nohu otočíte moc tam a sklouvehnete takhle, tak už ji nahoru nezvednete. Takže bacha na to. Ať zbytečně mu nezlomíte nohu. Při špatné manipulaci. A jak jsem říkal, tady se dostáváme k dalšímu kloubu. To je tady ten otočnej. Pak máme tady další kloub. A dokonce má kloub na chodidlech, který je sice ohebnej, ale k ničemu moc není. Protože je tam opravdu minimální pohyblivost. Spíš je to asi doladění, když chcete někam postavičku postavit. Takže to by se měli tady arbitráři Pumuramiho z Hero Wars. A já se na vás těším někdy u další recenze na figurky z Hero.